Všechny názory a pohledy jsou vymyšlené. V pořadu padají geniální slova, takže by se na něj měl každý dívat. A jeď. Jsme tady. Opět. Opět je tu reakce. Jdeme do naší rubriky Nasrat na rychlou dobu. A po jak dlouhé době jako je to reakce? Po hodně dlouhé době. Poslední jako... byl separbejší. To bylo někdy na začátku prosince? Nebo já nevím. Je to možná měsíc. To aj víc, ne? Možná. Těžko možná, říct, no. Každopádně jsme tady zpět Supamob z reakcí. Konkrétně naše rubrika Nasrat na rychlou dobu, nebudeme to protahovat. Yes. Jsme zpět. Kdyby někdo chtěl merch, který na sobě teď nemáme, víte, jak vypadá, je na našem Instagramu, tak neváhejte nám napsat do zpráv a zapíšeme si vás do naší kouzelné tabulky. Yes. Je moc hezký, kvalitní. Je parádní, je těžký, je suprovej, můžeme ji ukázat. Přesně takový. Karel má béžovou, ale máme i černý trička. Vidíte to? Prostě sponzoři, Supamob, geniální. Neokopírovali jsme to od Rika Uvence, nebo od Rafa Simonce teda, myslím. A tady znak vepředu, na tričku je to naopak. Yes. Je to těžká mikina, takže kdo chce za málo peněz velice hard mikinu, hodně muziky, kvalitní mikinu, tak neváhejte nám napsat, jo? Tak jak už jsem říkal. Nebojte se toho, fakt se toho nebojte, na Instagramu Supamob podtržítko. Tak. Takže nasrat na rychlou dobu, no. Budeme opět losovat z naší... Supahelmy. Supahelmy, ano, přesně tak. Takže kdo se to kdo tak se máme lesovat. Asi lesuj, kamaráde. To lesnu. Lajsni si. A je to... Já to vidím. Samej? Je to Smek. Aha. A Sergej B. Skončila show. Skončila show. A to má i klip. Yes. Takže budeme se dívat i s klipem. Asi jo. No. Yes. Když tak nám napište do komentářů, pokud jestli preferujete jako reakce spíš s klipem nebo bez klipu, protože my jsme si vědomi toho, že ve světě se spíš reaguje, nebo takový ty pravý reakce jsou bez klipu, takže jestli... jako, jestli se vám to líbí jako víc tak, nebo no, tak. Jakože tam je to celkem jedno. Víme, že klip zkresluje... Což je pravda, zkresluje, ale my chceme trošku ocenit i tu práci toho yes. s tím klipem, takže... Stojí takže, to hodně peněz. Yes, takže asi jsou podle mě i rádi ti rapeři, že se na to podívá někdo takhle a komentuje to. Nebo ti kreatoři, direktoři. Jinak ještě skončila show, feat Sergej Barakuda, toto je za mě teda, ještě abychom se k tomu vyjádřili, toto je za mě fakt jako mega hit. Jako jo, no, ale jako, přijde jako nedoceněný, no, ale tak... Byli jsme na koncertě Smeka v Olomouci asi tak dvakrát, třikrát, jelo to tam, já už se ani nepamatuju, asi jo, nebo jo, to, dával to já tam. Já si myslím, že na každé show to asi dává. Toto je fakt randál, toto je strašné. Dával to na Beats for Love, to dával, to tam přišel jako Sergej, že jo? Jo? Mm. To jsem tam nebyl. Ne. Jo, jo. Album Peace a Love, za mě jako geniální album Smeka, možná pro mě... Jako jo, možná nejlepší. Pro mě i nejlepší jak trilogie s... Nebo nevím. Jako těžký. Chimera, jo. No, nebo nevím, jako trilogie Chimera strašně jako obrovská záležitost, ale tady tohle album, jako tam jsou bomby, že jo, jak se to jmenuje? Nedělní dopoledne, teď nevím. Já taky nevím. To je krása, to je prostě úplně tady ten track strašně miluji. Ten si tam musíme příště napsat do naší Supahelmy. Yes. No, tak jdem na to. Tady toto cinkání úplně, jak kdyby to byla nějaká vánoční koleda. Fakt? ten. Já už si ten klip vůbec nepamatuju, já si pamatuju jenom, jak je v té osvícené no, kapuci. No, jak má to kapucu osvíce, no, to bylo drsný. To si jediný tak z toho výbavu. Ani nevím. A to je tak drsný, jak mu nejsou vidět ty oči. No, to, k tomu se dostaneme. Yes, raz, dva. Skončila show. Ještě teď slyším defense jak zvou. Teď mířím na hotel. Mí G's a bitches tu jsou se mnou. A prachy rostou jak grow. Skončila show. Show, show. Ještě teď slyším defense jak zvou. Slyším je zva. Teď mířím na hotel.
hotel. Mí G's a bitches tu jsou se mnou. Jsou tady. A prachy rostou jak grow, grow. A prachy rostou jak grow, grow. A prachy tečou jak prout, prout. Stejně jako mý flows, flows. Stejně jako mý hoes. Wow. Show měla skončit v půl, ale byl jsem na stage až do dvou, do rána. Jak tam měl ten... Ty jsi to stopl a za tři sekundy se to stoplo. Ale... Mrtka skurvená YouTubeovská. Smek, jak tam měl ten Křetovku United, to ani jsem neviděl. Kdo tam měl? Smek? Měl Křetovku United. Jsem se ani teď nevšiml. Toto je prostě drsný. Ty se... ani jsem neviděl, že to má jako, že ten spolupráce jako s Quincem. Že to má jako logo. Že to vlastně nějak... Sergej, Ostrava. A myslím, jak je to dlouho, že? Kolik to je? 10 let? Ne, tak 2016. No, tak skoro jako jasně 16, nevím. Hustý, 18, no. Já nevím ani. Podíváme se pak. Teď mířím na hotel, mí G's a bitches jsou se mnou. Jsou tady. Přesně tak, jsou se mnou mi čupky a bros. A fakt musím říct, díky moc, fakt asi existuje Bůh, díky Bohu. Amen. Díky. Ty bundy Alpha Industries, oba dva stejný, to taky dřív. To teďka moc moda, nevidíš no. Už. Teďka už ne, no. Nejdřív byly takový prostě kousky oblečení, které byly něco a to úplně odešlo, jakože... Nějaký, jakože jsi řekl, ty koko... Jako byli jako... Že jsi to strašně chtěl, ale dneska už bys to nenosil. Tož byly jako North Face, že? Co? Jako bundy. Jako když říkal, že teďka to není, jakože ty kousky, ale jakože když jako začali jako North Face bundy, tak to mi přijde, že je doteď právě, ale jo, třeba... Jo, teďka už se to říká, třeba že... boty Supra, nebo... Já nevím, tak tady ty, to je úplně to dneska nikdo ne... Píče to se bez tak vrátí. Já si koupím super boty jako první. Yes, super. Že můžu zabíjet show, a nemusím do práce na osmou. A nebo přemýšlet nad tím, jak to otočit na zelený hrout. No, no, skončila show. Skončila show, skončila show. Ještě teď slyším ty fans jak zvou. Slyším je zva, slyším je zva. Teď mířím na hotel. Hotel, mý G's a bitches tu jsou se mnou. Jsou tady. A prachy rostou jak grow. Grow, grow. Skončila show. Show, show, show. Show. Ještě teď slyším ty fans jak zvou. Slyším je zvát, ještě teď. Slyším je zvát. Teď mířím na hotel. Hotel, hotel. Mí G's a bitches tu jsou se mnou. Jsou tady. A prachy rostou jak grow. Rostou jak grow. Jsem boží prototyp, flow se mi vymyká kontrole. Hranici chápání pozárek, běhá jim severní pól. Severní pól. Ty jsi přesně ten typ, co to táhne na prázdnou bránu sám a z jednoho metru netrefí gól. Netrefí gól. Úplná guma, ups, pamatuješ naposled vyhořel klub, už... Úplná guma, ups. Jo, Fíčo, jako tady... starý Sergej, to je... Oba dva. No, tak toto ještě není úplně starý Sergej. No, jako jo, ale to už jako toto není nový Sergej, že jo? Jasně, no, jako... Ale ten je už to, ten je podobnější tomu novému, než no. Tomu nejstaršímu, mně přijde. Koho tady to ti mají. Ale jo, jasně, chápu, jak to myslíš. No, jasně, prostě to... Co to je? Ježíš, to bylo tak dobře. Prostě... Já bych se chtěl úplně vrátit do nějaké tady té doby ještě, no. Nebylo všechno tak overhype, prostě nebyl žádný... Ještě... Nebyla taková rychlá doba, no. No, nebyla ještě tak rychlá doba, jak teď. To jako bylo vzácný, prostě takový klipy, no. Jako teď je ultimátně rychlá doba, jako, ale extrémně rychlá doba. A právě proto je tahle reakce. Ano, přesně tak. Přesně tak, to je pravda. Mi nepodávej nikdy znovu mikrofon. Bongy do hlavy, mám zničené plíce. Blanty jak cíga, zapaluju svíce. Cheech and Chong. Mám sebou celou crew, všichni sfukni jak vítr. Přišel jsem udělat přítrž, odnes si aspoň ze 4 píče. Nerad jsem střízdl, fajny papíry, skéro, příliv, eufurka, feeling. Každou chvíli a míle, kapsy plné, padaj mi džíne. Stihy a schýze, soustředí síly, aby práskly mě špíny. Potkávám pízly, trhaj si žíly, když vidí mě řídit. Když vidí mě řídit. Skončila show a lidi chtějí více. Láska je heroin, kde má lžíce. Kopni do kapsy, nic než tisíce. Kopni do hlavy, nic než ty míče. Zítřek nebyl nikomu z nás líben, proto jsem vzhůru už celý týden. Sergej Bízy, ano jsem dealer, jdeme ti po krku, nikdy nespíme. Skončila show. Ještě teď slyším ty fans jak zvou. Slyším jak zvou. Wow. Teď mířím na hotel, wow. Mí G's a bitches tu jsou se mnou. Jsou se mnou. A prachy rostou jak grow. Rostou jak grow. Skončila show. Skončila show. Show, show. Ještě teď slyším ty fans jak zvou. Slyším jak zvou. Ještě teď. Slyším je zvát. Teď mířím na hotel, Mí G's a bitches tu jsou se mnou. Wow. A prachy rostou jak grow. Wow. Wow.
Co to je za vodku tady? To měl to Smek vodku. To je Smeková vodka, to už se nepamatuju. Měl drobno. Že to vyprodával 2 roky, no, že mu to trvalo. Tlustý. A že ty tam měl ten... Koňak. Byl, go, no, Godet. Godet, Godet, no, Godet. Ne, Godet. Godet no. Jirka Godet ze Spelíšku. Ty jo, vem si, ale jak to, jakože ta doba je úplně teďka jiná, že takový klip, že teďka ti udělá takový klip už, kde jakej, jakože rapper, jako třeba 20 tisíc tam jakože na Spotify. No jasně, ta doba se posunula strašně, no. Ale zas na jednu stranu, jim už se to prostě nedá vzít, tady to všechno, co vyšlapali. Že jako jsem rád, že sice jo, dneska už je to lehčí oproti tomu, co oni museli vyšlapat, já myslím jako všechny tady ty starší rapery, a prostě ale na jednu stranu je dobře, že vlastně jako chápeš, že Rohony má třeba takový vzestup, ale nebude prostě nikdy víš jak Smek třeba, nebo ne, chápeš, chápem se, jo, jakože no. Že to je aspoň takhle jako. Tak jako zrovna zase řekl Rohony, jako který jako rapoval, jako nevystřelil právě jako na tom jednom tracku, jako vystřelil, ale jakože rapoval i předtím. Takže uvidíme jako třeba za těch 5 let, ale jako Smek jako není jako nikdo, že ono v Československu. No ale Rohony právě mi přijde, že se mu nedařilo prorazit tož, tím jeho no, dobrým, který nás bavil, že jo, Rohony nás baví už tady jako roky, des, ale, let, no. Ale prostě hol to musel udělat takovou cestou, why not, ale Smek to nemusel dělat. Než. I když zase jako taky Smek, ne že by to byl stejný případ, ale taky, že jo, přišel další rok, jiné tři a... Už, ne, nedá se říct, že to je stejný jak Rohony, to ne, vůbec ne, ale taky je vidět, že... To je to dobou, no prostě, no. Trošku jako pro ty lidi udělal, no, už musel jako to... A zase na jednu stranu, co chceš furt dělat, tak musíš se nějak vyvíjet a je dobře, že to prorazilo, že on prorazil taky do toho mainstreamu už. No jasně. No prostě bomba, bomba, tady ten track je prostě úplně ten konec té show, skončila show a prostě... To je úplně na konec show. Úplně, jo, já miluju prostě na koncertech takový ty koneční tracky, takový ty, který to tak potrhnou. Pamatuješ si třeba, jak jsme byli na Ace, úplně, no. Jak jsme byli na Acepovi, pamatuješ si poslední track, co byl? Já si to pamatuju. No. To bylo to, on řekl, prostě dobrou noc, Paris, a pak odešel a začalo hrát to Sandres? Jo, Sandres, jo. To úplně, a to bylo takový, to je taková nota, kterou prostě strašně to je taková to tečka. To podrne, jo, on odejde třeba, ale ty lidi prostě tu atmosféru furt dosvědávají a to je taková tečka. Že to prostě jako neukončí, jakože tak střih konec a do piči. Nevím, jestli Smek to tohle konec. Dává na koncu, já si nepamatuju, že Olomouce jako já. Taky ne, ale ne, tak to asi, jako, ne. Tak to je jako jeden asi z, to dělá jeho, dřív. Jo, jako z jeho největších hitů, že takže... Tak jako to nevá, ale tak na to... Ne, ale ne, jakože, tak akorát to asi v tom prime timeu, jakože... Jo, víš, asi tehdy, jo, třeba, nebo někdy to asi udělal, že jo, hodí se to, ten no. Track je na to úplně jak dělaný, že jo. Takže tak, no. Takže bombička, doufám, že se vám reakce Nasrad na rychlou dobu líbila. Yes. Budeme v tom pokračovat, chceme dál prostě se dívat na naše oblíbené staré tracky a klipy. Podporovat to, že jo. Jako, víš co, jako postavit se prostě tady té skurvené době, takže... Takže to podporujte i vy. Yes, dejte nám like na TikToku, sdílejte Instagramu, ten merch, jak už jsme říkali, klidně to zvažte, napište nám do chatu, je fakt jako top. Yes, 10 z 10. Je to určitě náš nejlepší merch a... A tak? A tak, a reprezentujeme Olomouc. Yes, jsme tady. Co? My to dáme na tu mapu. Ještě teď slyším, jak řvou. No jo, to je, tady jde vidět, že to má hodnotu, ten track. Jo? Mhm. Jo, tak reagujeme na to. Je to tak. Tak čau. Čus.